Smetanu, ne máslo. Počkej, já tady teda... Ne, tady teda na volno, hele. To je bomba. Pozor, hlavně to neurvě některej. Andrej, patří k tomu. Jestli tam bude... Hele, tam je... Ne, patří k tomu, dobrý. Tak neblbni, dávej majzla. Dej ho rovnou, máme tady. Marušku, pojď sem, Takže fakt mám něco. Libore, pojďte ho. Pojďte to? To se vysypá. Ano, ano. To se vysypá. To nevadí. Český pleský měsík. Jo, to budou... Odveďte toho paparazzi. Počkej, já tam... Tady někdo přijímá, že v té čepice zrovna. Já to říkám, že když někoho vypočívá, tak jsou všichni pixelí. A jedem! Vyjďte tam, jedem! Nebude utíkat. Ježíšek! Prosím vás, ohněte! Ohněte tam! Doleva, doleva! Pozor na nohy, Anča! Doprava! Tohle my jsme jak prezidentovi muži! Ano, ano! Papamobil! Libore, pojď se spávat. Já jsem tam. Můžeš na to.